Fungování projektu regionálních fotbalových akademií se stalo středem zájmu zástupců UEFA, která do rozvoje mládeže v posledních letech investuje výrazné prostředky. V Česku se chtěla přesvědčit o správném nastavení koncepce. UEFA v podstatě se chtěla seznámit s projektem našich regionálních akademií a myslím si, že je to velmi příjemný. Našli jsme nějaký společný možnosti toho fungování a toho, abychom vylepšili ten servis pro ty děti a pro naše hráče v regionálních akademiích. The Czech Republic FA is investing quite a lot of money in academies, especially for 14 and 15 years old, and this is the reason of my visit to see what you are doing in this regional academy. Já myslím, že fotbal jde tím správným směrem, že to je určený pro děti ve věku na druhém stupni základních škol. Druhá věc, která je vynikající, je, že to zasahuje to dítě komplexně, že zasahujeme tělo, zasahujeme hlavu a i srdce toho dítěte, vytváříme vztah k tomu danému sportu. So it's really like a full concept that is really interesting for the kids, not only football. Football is obviously very important, but you have all the surrounding like the school, the nutrition, the medical follow-up, which is really key for the development of the player. Zapálení všech lidí, kteří v těch akademiích jsou. To pro mě byl absolutní pozitivní šok. Prostě ty lidi to chtějí dělat, chtějí pracovat na zlepšení jednotlivých hráčů, chtějí se vzdělávat, chtějí sdílet informace a chtějí se jako obohacovat o informace nejenom z toho daného sportu, ale i z těch specializací, které k té přípravě dětí v podstatě slouží. This is nowadays really important to take care of this two age category, 14 and 15, with good quality of in training session, good quality in the technical skills, and but then it will need time, you know, to see really the result. It takes time, but this is the recommendation: be patient, don't put too much pressure on the kids. We are really in the development phase, so the competition should be second at that age, and really to take care football, but not only football. You have the coaches and the responsible of the academy. They have a big responsibility for the school, education of the player, and like that there is really good team building around this academy program.